Sportovního klubu Zdeko. Dorostenci překvapivě remizovali ze Žáky 4-4. Jež ještě v poločase vedli 3-1. Po jedné brance přijížděli Ondřej Mazala číslo 7 a Ondřej Kapitán číslo 11. Záloha zprava Čada, ve středu Pepa s Milanem Březinovým. Dámy a pánové, dovolte, aby v našem středu co nesvětí přivítal starostu naší obce Zdechov, pana inženýra Antonína Halonu. Člena zastupitelstva obce Zdechov, pana Ladislava Gabriela a prezidenta sportovního klubu Zdechov, pana Bohumila Obžálka. Dovolte, aby předal mikrofon a slovo panu starostovi obce Zdechova, panu inženýru Antonínu Halonovi. Pěkné odpoledne, vážení spoluobčané, milí hosté a příznivci sportu. Dále vítám zástupce krajského fotbalového svazu v čele s panem Valentou. Zástupce okresního výboru ČSTV, zastoupený panem Macenovským, zástupce místních organizací, firem, sponzorů, základní školy a všechny ostatní, na které jsem zapomněl. Děkujeme panu starostovi obce Zdechov, panu inženýru Antonínu Halonovi a nyní předávám mikrofon a slovo členu zastupitelstva obce Zdechov,
panu Ladislavu Gabrielovi. Vážení spoluobčané, milí hosté, přátelé sportu, dovolte mi, abych vás krátce seznámil s přípravou a vlastní realizací rekonstrukce hřiště sportovního klubu Zlechov. Základním impulzem bylo schválení zastupitelstva obce Zlechov ze čtvrtého zasedání 10. července 2003 o vypracování projektové dokumentace akce. Ať hřiště slouží ke spokojenosti nejširší veřejnosti ve Zlechově. Sport star a fotbal zvlášť. Děkujeme členu zastupitelstva obce Zlechov panu Ladislavu Gabrielovi. Vážení hosté, vážení diváci, srdečně vás vítám na hřišti sportovního klubu Zlechov. Nejprve bych chtěl poděkovat a pak přivítat. V prvé řadě chci poděkovat organizacím a firmám, které se podílejí na krásné stavbě našeho hřiště i okolí. Samozřejmě chci poděkovat všem sponzorům, kteří mají zde své reklamy, i těm, kteří je zde nemají. Dále bych chtěl poděkovat vládním orgánům, okresnímu fotbalovému svazu, krajskému fotbalovému svazu za jejich finanční pomoc a věřím, že dále budeme dobře spolupracovat. Chci poděkovat taky všem brigádníkům, kteří nám pomohli dokončit tento krásný areál. A nyní, vážení přátelé, bych chtěl přivítat. Nejprve chci přivítat mladé hoky ze Sparty a potom hezké děvčata z Komex Otrokovice a překrásné dívky z Hluku, které se nám dnes odpoledne na naše hrací ploše představí. Samozřejmě vítám naši starou gardu i naše nejnovější hráče. A samozřejmě mi dovolte, abych mezi námi přivítal člověka, který dneska bude řídit a komentovat naše sportovní odpoledne. Je to dlouholetý a nejzkušenější vlasatel na Moravě i v Česku, pán Jarda Poček, kterého srdečně vítám a zároveň mu předám slovo. Ještě mi dovolte, abych vám všem popřál hezké sportovní odpoledne a těším se na vás večer při zábavě a velkém ohňostroji. Já doufám, že naposledy, vážení přátelé, já bych vám popřál všem, ať se vám dnešní odpoledne i večer ve Zlechově líbí, ať máte hezké vzpomínky na Zlechov a tímto považuji nově rekonstruované hřiště za otevřené. Fotbalovým klubem Komplex Otrokovice. Úspěšné reprezentantky, funkcionáři, funkcionářky realizačního týmu a nejvěrnější fanoušky Otrokovického komplexu Zlechovské internacionály, takzvané staré pány. A v neposlední řadě To říkáš, tak počkáš po tom fotbalu.
Ještě jednou háš, hoď pořádně, ho, bum, čtverka, taky moc ještě. A šo, někdo dneska vyhraje teda v tomhle kole? Máte tady někdo nějakého svého favorita? Já gratuluji, přidávám první cenu, teda v tobě dávám cenu útěchy. Já samozřejmě zatleskám, kamarádi, taky můžu zatleskat svému kamarádovi. Já ještě připomenu, že tady dnes odpoledne vystoupí Kouzelník, že to bude paráda, tak jde na další. Znovu chybo. Ty máš jednu? Co kolikový? Klobásu na grilu a mě cigáru. Ty máš cigáru, jo? Mě neúplně na cigáru. Co kolik máš na grilu? Dobré. A věříme,
že nám pomohl v náročné práci, to znamená různých zodpovědných funkcí. To nic jako.
pořádně, pořádně zakřičet neumějí, ale to jde ještě víc, zkusíme to ještě. No, hlavně ve Zlechově. A když jste tak skvělý, umíte si zatleskat? Ukažte, jak si umíte zatleskat. No skvělý. A první dva odvážlivce, kteří jsou tady, kdo by sem s náma šel hrát, tady vy dva. A ty? Jak? Tak, Honzíčku. Tak Honzíček začíná teda. A Honzíčku. Jo. Honzíčku, tu kostku si vezmi tak na hlavu. Uchopí na hlavu. A pořádně s ní hoď. Ale ať tě to nepřeváží. Pořádně s ní hoď. Tam na tu stranu, tam na tu druhou otoč se. Tak, dobře, tak hodil jsi tam čtverku, čtyři políčka. A hoď pořádně, hoď. Ukaž, jak umíš házet. Ty jo. A máme tam trojku, popojeneme o tři políčka. Umíš počítat do pěti, takže ukáž, jak umíš, ty jo, taky umíš počítat. Takže Evička teďka popojede o tři políčka. Jedno, druhé a třetí. A Honzičku, to stačí, počkej. Jsi to říkal několikrát, ale říká se, ne nadarmo, opakování, matka moudrosti, diskotéka a překvapení. Já jsem to, abyste to potom nelitovali, ano, paní, pojďte. Ona hned dojde, mají pojďte, tady. Pojďte. Tady kamarád říkal, manžel. Potáhne aj koně a manžel by mohl jít na druhou stranu. Schválně. My si chvilku počkáme, než nám přijdou všichni. Tady holky by mohly jít. Holky by... Cože? Já se tady ptám slečně, jestli už můžeme. Tak, už můžeme. No, já bych si chtěl ještě ověřit, jestli na obou stranách jsou síly vyrovnané. A proto říkám, holky, umíte pištět? Ukažte, jak umíte pištět! Dobrý, a potom kluci? Kluci, nemáte tak dobré hlasivky. Hezky, já si myslím, že vyhráli teďka holky, takže získáváš hlavní cenu a to budou dvě čokolády, jedna. Jahodová jedna normální, tak dáme si to ještě jednou. Jedna, teď. A jdem! Právě byla odstartována velká bitva holek proti klukům, klukům proti holkám. A teď už to můžete říct určitě. Kdo je lepší, holky nebo kluci? Kluci! Holky! Tak jo, bojujem, zabereme, jo, tohle je první velká bitva holek proti klukům, klukům proti holkám. A tebe! Na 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 už si zuby brousí, Jožin zvážin, kouše sa jerdousí, Jožina zvážin, kohyt lávalo, platí je na pouze, prašovat si letadlo. Co je, Jožine? Už je to lepší. Jdeme na to, Zuzana. To jsou takové ty tance, že? Dobře, a ty jde!
fotbalu.